Takže ahoj, tady je PF29 z kanálu Hry na hraně a vítám vás u již pátého videa, aspoň myslím, že je to páté video, ze hry Don't Starve. Takže se pustíme na dohraní a posledně, když jsem ukončoval tuto hru a když jsem odcházel, tak zrovna nás utočilo divoké prase, aspoň myslím, nebo něco jemu podobný, takže doufám, že hned nezemřeme na začátku tohoto dílu. Tak, teď se nám to zaseklo kapičku, dáme start a ta prase už někde u nás, jak vidím, tak sekeru máme v ruce, takže na něj rovnou zaútočíme preventivně jako a to je druhá, to není dobrý. Okay. Dobrý, tak to jsme úspěšně přežili. Za což jsem teda dost rád, protože jsem z toho měl strach. No a jinak u posledního dílu byl dost špatný zvuk a nevím, jak to bude u tohohle dílu, ale asi se zvukem už opravdu nevím moc rady. Jsem toho vyzkoušel dost a na té kvalitě se to podepsalo spíš negativně. No, uvidíme. Tak. Ještě možná chvíli bychom tady mohli kopat, aby jsme si nakopali nějaký kamení a to asi naházíme do té naší mašiny. To. Jo. Takže už nemáme krumpáč, takže další. To bude asi prozatím stačit. Tak se asi nejspíš vrátíme k naší základně. Jak nám už rostou docela dlouhé housy, takže za chvíli si po nich budeme šlapat. Obrůstají ty keříky. A já doufám, že začnou obrůstat i tady ty, co jsem tady vysázel. Sázel já. Stromy rostou, to víme, ale jestli to ostatní, tak to opravdu nevím. Čili když si uložíme nějaké věci do druhé tady. No. Je zlo. A, myslím, že to. Je to. No, takže co si se můžeme dát? Klasiky si vem asi k sobě. Šišky semínka. Šišky dáme dohromady a ty asi naházíme do research machine. Tady ten zub si asi uklidíme. Jak co jsme získali? Asi dohromady. Dohromady nic. Takže. Šišky bych naházel. Výzkum. Naházíme tam všechny šišky, co máme. Škoda, že tam nejdu dávat všechny naraz. Zatím stačí, se tady podíváme. Kladivo, tady to nevím co je. Lepší sekerka, lepší nástroj. Dáme do zbraní.
To zatím nemůžeme, no to je potřeba tedy stovka. Tak tam prostě naházíme tolik, aby jsme měli stovku. No, možná teď ještě před nocí si tady pokácíme nějaký strom. Tam se budeme muset najít. Tady jsou války, vidíme. No, se nám začíná skrývat. A došla nám sekerka. Tak, sbíráme všechno. Tady nás to taky pokácíme. Taky jsme se měli už pomalu najíst. Máme lopatu, máme. To ještě vykopnu pařezy. Jeden pařez. Tak, roztopím ohniště. Semínka. To sbíráme. A tady vysadíme ještě nějaký strom. Tak. Prohledíme si to za to a začnu mi tam házet zbytek těch šišek. Jo. Najíst jsme se taky chtěli, takže ještě opražíme těch semínka, co jsme pozbírali. Tak, nějaký sníme, když ty moc nepřidávají teda, teď maso. Jo. Jo, to asi se nám po něm neudělá špatně. Ne, doplnil se nám. Možná. Takže pardon, já se omlouvám, teď tady jsem měl hovor. A kde my jsme to skončili? Jo, my jsme jedli. Tak, chtěli jsme naházet do té research machine. Tak tam hodí nějaký kamení třeba. Tak, máme stovku a tady ve zbraní. Teď nevím, co odemknout, ale asi bych nejspíš odemknul tady ten spell, což teda nevím, co je, ale luxujte oblečení, ale to nechci. A tady to zbytek taky dohromady nevím, co je, a nemáme na to suroviny, takže asi odemknu tohle. Báky. Tak. Teď jsme tohle pro vás a pro vás už jsme si vyrobili, myslím, že v minulém díle, jo. Tak, přiložíme do ohně. Jo, a chtěli jsme si... No, vypadá to jako nějaký štěp. No, pro jistotu to máme u sebe. Nějaký pasti tady. To je na králíky, ale ty jsem nikdy neviděl. Na ptáčky, ale to bychom chtěli zabít nějaké pavouky. Tak vyzkoušíme tady to, co jsme si vyrobili. A jdem k nějakým pavoukům, jestli tam nějaký budou. Myslím, že tady dole jsme měli pavouky. Jo, měli. To tady pozbíráme. Jenomže oni tady budou asi jenom v noci nejspíš. Co v noci zase jich tady bude hodně, to se moc nechce. Takže jak my to uděláme? No. Borůvky to už taky nemáme. Možná bychom něco mohli zkusit províst s těma prasatama tam. Co tady máme? Tady makel. Taky vyměníme za trávu. Jdeme se k ním podívat. Dobře, si dáme něco jiného. Ty byly.
Je tady. Jo. Tady jsou. Přišel mluvě. Supermarket. Jo, můžeme udělat. Tady exkrement. Můžeme jim dát dřevo? Ne. Semínko můžeme dát. On to sní. Jo. A k čemu je to nám? Ne, a tak ne. Maso mám? Budu jíst já. Asi je můj přítel. Bude chodit se mnou. Vypáže, jo? Tak teď vypáže to, že bude chodit se mnou. Můžeme dát sekeru? Zvláštní. Nevím teda ty. Co s ním mám dělat? On mi to sní takhle všechno. Bez jídla. Tu makiatu jsem taky skoro dal. Všechno tady uklidíme. Pokácím tady ty velký stromy. Jsem měl za osobu. Dřeva. A velmi tady ten menší. Nic nestane. A já nechce by, aby on těžil strom. Ne, to jsou malý stromy, ty ne. Ach jo. Je tady všechno sní, takže mi nebudou nic co jíst. Tady tohle vyrazí teda k těm pavoukům rychle, než bude noc. Vybíral se já mohu pomoct. Je to s ním, s tím zabijetli. A nevím, tolik ještě. Se změnil, já. Nevím, jestli je úplně bezpečný. Tak, a umřeli jsme. A... Je, tak to jsem teda nechtěl. Když dám retry, tak budeme muset všechno objevovat od začátku.
Tak touhle smutnou zprávou bych se s váma asi pro dnešek rozloučil. My nemáme teď vlastně prakticky nic objeveného, takže budeme muset všechno objevovat od začátku. A já nevím, jestli to mám teda nahrát za kamerou, anebo jestli to mám všechno natáčet, ale asi nejspíš to udělám všechno za kamerou. No a tím se s vámi rozloučil, a jestli se vám dnešní díl líbil, tak dejte like, po případě koment, a jestli nemáte, tak odběr na našem kanálu Hry na hraně, a tím bych se s vámi rozloučil a čauko!